vole, celý měsíc bez prstů? Tornádo! Jsi tam! Mám pro tebe tutovku! Super to bude, super! Budeš koukat jim na křepelici! Cítím se jako v středověku! Bože! Řekni, co jsem tvůj, řekni, co jsem tvůj! Elvis! Já se zásadně nemodlím, já jsem ateista. Zdar, kako! Vy byste mohl rozloukat v cukrárně ořechy! Aha, aha! Podívejte, mrubčok! Pamatuj si, že ti stejně jednou rozbiju ten tvůj slušňácký sandál! Okamžitě jí pust! Slyšíš? Tak dost! Já tady nikomu vola dělat nebudu! Tornádo! To jsem já! Dneska už klepu prstíčkama! Dokonce prstíčkama i škrábu!